Tak tohle je asi jeden z nejhezčích počítačů, který jsem do posud stavěl. Máme tady krásného vodníka, ke kterému jsem si udělal custom motion animaci. Máme tady RT 4090, máme tady 13900K, nejvýkonnější procesor v současnosti. A máme tady krásný dřevěný přední panel, u kterého je specialita, že má čtyři nátěry, aby samozřejmě vydržel vyšší teplotu komponentů. Takže brzo se těšte na video na kanále Geekboy.